Pomstíme se na nižší noze, jo? Jo. Zavoláme místně, ona koruna taky dobrá, no, jo? No, ano, ano. Zavoláme, ale komu? Našim blízkým. Ano. Ty nejsou doma, když my jsme v televizi. To je... Zavoláme komukoli. A myslíte, že bude doma? Kdo? Ten komukol. Já myslím komukoli, jakože tady je seznam, že byste ho otevřela, zavřela očička a někam píchla prstíček. Tak já zavřu oči moment a píchnu semhle. Tadyhle. Kdo to je? Já nevím, já nevidím. Tak otevřte ty očička. Já to musím, to je pravda. Cukrman Evžen. To neznám. Já taky Cukrman. Ne, tak mu zavoláme. Tak mu zavoláme, jestli bude Spáně, doma. Jestli bude doma. Mějte tři. Já vám aspoň předvedu, kolegyně, jak se má správně zdvořile telefonovat. Ano, ano, ano. Se bude doma. Už to zavoláme někomu jinému. No ještě, to je jedno. Uvidíme. No. Asi není. Nebere to. Prosím, Cukrman. Dobrý večer, pane Cukrmane, tady dobrý já. Večer, promiňte, že vás obtěžuju takhle pozdě v noci, ale já mám na vás takovou velikou prosbu, pane Cukrmane, pokud by vás to příliš neobtěžovalo. Nedívejte se, já bych velice rád, kdybyste mi zavolal k telefonu Bobinku. Koho? No Bobinu, dcerušku, pane Cukrmane, ovšem, kdyby vás to mělo příliš unavovat, tak... Ale tady není žádná Bobina. Já nemám vůbec žádnou dceru, já nejsem ani ženat. A to je mi velmi líto, pane Cukrmane, v tom případě se hluboce omlouvám, promiňte, že jsem vyrušoval. Prosím, prosím. Naschledanou. Poklona, poklona. To je roztomilý, že? A víte, že jo, to je člověk zlatý přímo. To je člověk, no. Já bych mu snad zavolal ještě jednou. A no, zavolejte ještě jednu korunu, ztratíme. Mě se po něm stejská, jak je to číslo. 7045. Je, to je roztomilý člověk. A hezky odpovídá. Jo. Já si rád já to vemu stručněji teď. Cukrman. Dobrý večer, pane Cukrmane, prosím vás, zavolejte mě k aparátu Bobinu. Vy už jste jednou volal, nevolal? Ne, já... Tady žádná Bobina nebydlí. A co pak, ona se dceruška odstěhovala od vás? A nemám dceru, prosím vás, člověče, co to pořád motáte? Ale tak nemáte, to se nedá nic dělat, tak promiňte laskavě, pane Cukrmane. Prosím, prosím. Víte, že ale on opravdu asi tu dceru nebude mít. Ne, on ji asi nemá. Já bejt váma, tak tam zavolám ještě jednou, jednak další koruna utrasná a jednak pro jistotu, jestli ji nemá. Ano, já to teďko vemu fofrem, jo? Fofrem, já to teď vemu jako trošku familiérně, jo? Už se známe. No, pravda. Cukrman! Hele, Cukrman, starouši, dej mi Bobku, totiž starouši Bobinu, jo? Zbláznili se dneska všichni? Krucifix, je tohleto možný, nemám dceru, nemám žádnou Bobinu, vlezte mě na záda. Ale... On to položil. On teda já vám řeknu, ten se nám vybarvil, ten Cukrman. Tak já na něj slušně zdvořile. Vy mu starouši a on vás pozve na záda. No to je, ale to kolejte, jsou lidi teda, to jsou lidi, to je neuvěřitelný. Já to takhle nenechám, to bude Cukrman koukat. Co chcete dělat? No počkejte, tak... Cukrman. Nazdar, tati, tady Bobina, hele, nevolal mi někdo. A teď přistoupíme, vážení přátelé, k tahu posledního čísla dnešního televariete. Laickou kontrolu provedli... pracovnice baletu Československé televize. Ještě bych se ráda zeptala zástupce Šťastky, zda a jestli je vše v pořádku. Ano, všechna čísla jsou všechna v osudí. Děkuji. Teď bych tedy poprosila soudruha Evžena. Cukrmana, který nám poslal tu rozkošnou příhodu o telefonu vydávajícím se za dceru jeho, aby byl tak laskav a vytáhl poslední číslo. Zamícháme. Je zamícháno. Prosím.
Obráceně. Stále obráceně. Číslo 0. Děkuji. A tím, vážení přátelé, končí dnešní losování. Těšíme se... Losování proběhlo podle všech regulí. Vylosované číslo 0 je předplatné. Nashledanou.